Krásná vznešená paní, silné vysoké postavy, plného obličeje, něžné bílé pleti, růžových lící, blanketních očí, malinkých úst a korálových rtů. Husté kaštanové vlasy vlní se jí po zádech. Celé vzezření jeví božskou dobrotu. Lidý úsměv hlásá značnost slov. Je čtvrtek 25. srpna 1891, krátce po 10:30 dopoledne. V Ticháčkově v lese mezi Policí nad Metují a Suchým dolem se Kristýnce Ringlové, 14leté dívce, zjevila tajemná ženská postava. V průběhu 14 dnů už je to druhé zjevení a do roku 1895 se Kristýnce Ringlové, tomuto téměř polonegramotnému děvčeti, zvláštní tajemná ženská postava zjeví celkem 23krát. Událost se velmi rychle rozkřikne. Do Ticháčkova lesa začínají proudit davy lidí, přinášejí svaté obrázky, které věší na stromy, zanechávají lístečky s přáními, mnohdy dosti bizarními, a také si berou hlínu v místě zjevení, protože věří, že má léčivou moc. Jsou totiž přesvědčeni, že v Suchém dole se zjevuje sama Matka Boží. Církevní autority si ovšem tak jisté nejsou a vlastně dodnes suchodolské zjevení neuznají. Důvod byl jednoduchý. Už v roce 1893 proti suchodolským zjevením a celému hnutí, které bylo lidového charakteru, vystupuje Benediktín, jeden ze spoluzakladatelů katolické moderny, Sigismund Bouška, který píše stať a několik článků Pravda o Suchém dole. A nakonec se k jeho názoru, který kritizuje to hnutí jako tmářství a velmi bludařství ovlivněné spiritismem, se nakonec přiklání i nový hradecký biskup Brycha, který už v roce 1894 vydává pastýřský list, který zabraňuje nebo zakazuje poutě do Suchého dolu. Nicméně lidé si to nenechávají vzít, protože celé to hnutí suchodolské se mění v takové lidové hnutí, které se úplně odpoutává od katolické církve, že si vlastním životem do Police přijíždějí tisíce poutníků, dráhy musí přidávat vlaky a jsou údaje o tom, že některé dny chodí do Suchodola až 5000 lidí denně. Na tom samozřejmě trošku parazitují místní podnikatelé, především Vilém Pelli, prodejce kořalek, který si v roce 1895 za utržené peníze za prodej kořalek poutníkům postavil textilní továrnu. Stavitel Vilém Paul, který byl zaangažován na stavbě nového poutního kostela, na jehož vzniklo takové konsorcium. Takže celá ta událost začíná nabývat poměrně zvláštního charakteru a nakonec to vede k tomu, že musí zasáhnout četnictvo. V lednu 1895 zasahuje četnictvo proti velkému shromáždění věřících v Suchém dole. Dochází tam k takovým tragikomickým situacím, kdy poutníci koulují sněhem ty četníky, včetně královéhradeckého hejtmana četnického, který s nimi přijel. Toho dokonce strčí ze svahu, on se tam kutálí po svahu dolů. Četníci pak tajně se plíží do Police na náměstí. Ovšem ti místní dobře znají zkratku, takže jsou na tom náměstí dřív, a když už se ty četníci tam uličkou, které se říká Umlčí, proderou na to náměstí, tak už tam čeká na ně ten dav těch poutníků rozuřených a zahání ty četníky dál. Nicméně v tom roce 1895 celé to hnutí končí a nakonec takovým definitivním hřebíčkem do rakve tohohle hnutí, kdy Police se málem stala novými Lurdami českými, tak přináší obvinění Kristýny Ringlové z vraždy její přítelkyně Anežky Špačkové při cestě do Mariacélu, které se ovšem nikdy nepotvrdí. Kristýna je odsouzena sice k smrti, pak osvobozena, nebo je smírněný trest a nakonec je propuštěna později. Nikdy se k tomu nedoznala a vlastně nikdy nebylo potvrzeno, že by tu vraždu spáchala. Celé to hnutí suchodolské je však ním takovým významným a zajímavým projevem, takovým posledním zepětím lidové mariánské zbožnosti, jejíž kořeny můžeme na Kladském pomezí hledat už v dobách pobělohradské rekatolizace. Ovšem mariánský kult a mariánské lidové téměř, by se dalo říct,
mariánský kult a lidové vlastně takové hnutí spojené s tím mariánským kultem má v tomto regionu daleko hlubší kořeny. V podstatě sahá až do dob vlastní kolonizace pohraničního hvozdu do té doby neusídleného. Váže se k bratrům Benediktínům, kteří začínají kolonizaci Polického újezdu. Podle benediktinské pověsti, která není úplně doložená, barokní, už někdy kolem roku 1201 přichází do tehdy neosídleného pralesa poustevník Jurik z benediktinského kláštera v Rajhradu, který chvíli kolonizoval oblast na Moravě kolem Zábřehu, a usazuje se u studánky mariánské, které věší, nebo já na stromě vytvářím, nebo věší sošku Panny Marie, a tím začíná vlastně kolonizace Policka. Ta postava poustevníka Jurika je doložená na Moravě, nikoli tady ve východních Čechách. Nicméně jeho následovníci, bratr Vitálíš se svými spolubratry z Břevnovského kláštera, kteří přicházejí po Jurikově smrti údajné na Policko, tak staví v místě té mariánské studánky dřevěnou kapli zasvěcenou Panně Marii a základ pozdějšího Polického kláštera. Domu Sankta Marii, tak benediktíni říkali Polici, a bylo to označení pro Polici, protože v Polici bylo všechno mariánské. Kromě dřevěné kaple Panny Marie, kterou v roce 1213 zmiňuje listina darovací Polického újezdu benediktínům, která je sice sfalšovaná, ale nicméně asi vychází z pravdivých údajů původní staré listiny, která zřejmě skutečně byla králem vydána, tak vedle té kaple záhy začne vznikat klášterní kostel Na Nebevzetí Panny Marie a samotnou kapeli později nahradí kostel Narození Panny Marie. Takže to mariánské zasvěcení tam bylo velmi silné. A co je důležité, Policko bylo osídleno českými kolonisty a jako jedno z mála českých území v 15. století přes krátkou epizodu příklonu k Husovu učení zůstává katolické, zatímco všechny ty česká panství, osídlená Čechy, v 15. století se přiklánějí na stranu husitskou, žijí zde utrakvisté, vrchnosti bývají utrakvistické v 16. století, pak dokonce někdy luteránské nebo kalvínské, a jenom Policko zůstává katolické z větší části. Ne úplně, ale z větší části katolické, což se mimo jiné projevuje i tím, že místní obyvatelé nejen z městečka Police a okolních vesnic dávají na oltář Panny Marie poměrně početné dary už v 16. století. A také, co udělali Poličáci nebo obyvatelé Policka, když je v roce 1586 postihla velmi silná morová epidemie, začali chodit na letnice, na pouť do Varty, což bylo pohraniční městečko na pomezí Čech, nebo dneska Kladska a Slezska. Tehdy Kladsko bylo české, takže to chodili do Čech. A tu pouť opakovali každý rok, aby se morová epidemie nevracela. Takže je vidět, že čeští obyvatelé Policka byli katolíky, zatímco tady obyvatelé v Náchodě byli převážné většině, nebo téměř výhradně utrakvisté. Zmínil jsem poutě do Vambeřic a do Varty, a to poutní místo ve Vartě patřilo k jednom z nejvýznamnějších, a poutě na mariánská poutní místa, kterých tady bylo poměrně velké množství, ale dvě byla nejvýznamnější a nejstarší, obě se shodou okolností nachází za hranicemi na území bývalého českého Kladska, tak byly jedním z takových těch zásadních projevů právě té lidové zbožnosti, která sice vycházela z té katolické zbožnosti, kterou výrazně pak podpořila rekatolizace po bělohorské porážce, vydání obnoveného zřízení zemského, ale nicméně uchytila se jako lidové hnutí. A to lidové hnutí bylo velmi silné, že si dokonce kronikáři, jako třeba Josef Brandej z Polici, stěžují, že většina obyvatel Police chodí ještě v 19. století. Chodí do Vambeřic minimálně jednou do roka, někteří 2x až 3x. A ty poutě do těch míst, do těch poutních míst mariánských byly pro tu lidovou zbožnost českokladského pomezí zcela zásadní. Poutníci chodili v případě Varty, chodili za
zázračnou soškou sedící Panny Marie Vardské. Ta soška a to poutní místo je velmi zvláštní a zajímavé. Původně to bylo polské pohraniční hradiště postavené do prostředka průsmyku, takového mohutného. Kdo jste to tam byli, tak to tam znáte. Uprostředka toho průsmyku je taková oplocená zahrada, kde jsou ještě vidět zbytky valů toho hradiště. To hradiště v roce 1096 vyplenil Břetislav II. A Varta vlastně tvořila takový hraniční pás mezi Polskem a českým knížectvím a později královstvím. A od 14. století pak už mezi českým Kladskem a českým Slezskem až do roku 1742, kdy to celé získalo Prusko. Ale co bylo důležité, to poutní místo vzniklo údajně na základě zázraku v roce 1270, kdy jakýsi český rytíř tam byl zázračně u té sošky vyléčen, uzdraven a později na tom místě byla postaven v roce 1310, tuším, kostel kamenný, kterému se začalo říkat český, protože ještě před husitskými válkami vznikl vedle něj druhý kostel, kterému se říkalo německý. Oba byly vypleněny husity a později na jejich místě byla postavena v 17. století velký kostel, který je od roku 2004, tuším, bazilikou minor vyhlášenou samotným papežem. To poutní místo bylo velmi významné a vlastně zpočátku, ještě na začátku 17. nebo v půlce 17. století, na začátku rekatolizace, bylo daleko významnější než nám více známé Vambeřice. Důvod, proč to říkám, je jednoduchý. V roce 1657 Bohuslav Balbín, královéhradecký rudák a žák Bromovského gymnázia jezuita, napsal spis, který propagoval právě tohleto poutní místo Diva Vartensis. On napsal v podstatě o takovém, myslím, o 4 poutních místech, takže to patřilo v jeho podání nebo v jeho představě patřilo mezi jedny ze 4 nejvýznamnějších poutních mariánských míst. Takže ta Varta byla skutečně velmi důležitá pro obyvatele Českokladského pomezí. A už jenom to, že tam v podstatě obyvatelé Policka chodili na pravidelné roční poutě, které měly jim zabránit moru, tak ukazuje, že ta síla té sošky, která je mimochodem románského stáří, dnes tam je vystavena, byla považována za velmi významnou. A to místo vlastně ještě, zvláštně, že ten Balbín vlastně, ať studoval v Broumově a když šel do Vambeřic, nebo do Varty, tak musel projít kolem Vambeřic, tak se o nich nezmiňuje. Takže asi v té době Vambeřice byly nějakým způsobem významné, ale nepřišly mu tak důležité jako ta Varta. A když jsem zmínil Vambeřice, malý Jeruzalém za našimi hranicemi, jen tak pro zajímavost, co o tom psal Jirásek, asi jste to tam možná na to někdy narazili. To bylo to místo zázraku, kam mnozí ze zvědavosti pro podívanou zdaleka putují, kam tisíce jiných vede pevná víra v naději, že Matka Boží uzdraví neduch těla nebo duše, utěší zarmoucené srdce, poznese sklíčenou mysl. Takhle to vnímal Jirásek a vlastně o Vambeřicích i o Vartě najdeme zmínku třeba i Boženy Němcové, nebo když si vezmete Babička, ta zmiňuje tu Vartu. Vambeřice byly velmi důležité a začaly být důležité po 30leté válce, ale poutní místo ve Vambeřicích podle legendy také vzniklo ve 13. století a je zase spojeno s mariánskou zázračnou soškou. Ta soška měla viset na stromě, ke kterému se chodil modlit slepý rytíř Jan z Ratna a jednoho dne si to nějak špatně vyměřil a narazil hlavu do toho stromu a začal vidět. To je u těch poutních míst dost důležité, je to velmi častý motiv. To prozření nebylo chápáno jenom pouze jako to fyzické prozření, ale také duchovní prozření. A to poutní místo se postupně vyvíjelo, jak jsem říkal, nějakou dobu asi zůstávalo spíše zapomnění. V 16. století tam byl Panevičové, postavili kamenný kostel, ale na konci 30leté války v rámci rekatolizace si vybrali vrchnosti na novoměstském opočenském panství a náchodském panství, Colloredo Mansfeldové, tady k Piccolominiové Vambeřice jako místo, kam v rámci rekatolizačního úsilí budou chodit povinně jejich poddaní, kteří byli utrakvisty.
A chodili tam na několika denní poutě z těch Orlických hor, takže to místo se začínalo stávat významným, ale ta jeho sláva se rozšířila a zvětšila až takovým úmyslným záměrem je majitele panství. V roce 1677 získal to panství, nebo ty Vambeřice, získal Paschalius Ostenberg, který se rozhodl, že někde na svém panství vytvoří takovou malou kopii Jeruzaléma. Velmi zbožný, už to jeho jméno samo o sobě k tomu napovídá. A ten svůj plán začal realizovat nakonec v roce 1683 právě v Vambeřicích. Přejmenoval místní krajinu, potok, který prochází z potéka Vambeřicemi, nazval Cedronem, místní návrší nazval Sinají, Táborem, Orebem, takže tam můžete navštívit celou takovou biblickou krajinu. V té vesničce vybudoval takové kulisy bran, které neměly žádný význam, kterých bylo 14, původně pojmenoval po branách jeruzalémských. Myslím, že do dneska jich tam je 13, 14 jsem nenašel. A také tam vznikla takové jakoby sošky, tak když tam půjdete, tak to je tam v podstatě takový pašijový výjevy, jako v provedených sochách. A co bylo důležité, začal stavět kopii na místě toho poutního kostela s tou soškou, začal stavět kopii jeruzalémského chrámu. Ta stavba se příliš nepovedla, nebyla staticky příliš dobře provedená, takže nový majitel panství Franz Anton von Goetzen začal v roce 1715 po získání panství přestavovat ten poutní kostel do té podoby, jako dneska známe, kostela obkrouženého vlastně tím ambitem s těmi dary, které tam jsou. Věřící do tohoto místa nosili různé dary a můžete tam vidět do dneska v tom ambitu do kolečka různé ty odložené po zázračném uzdravení berle, votivní obrázky a další věci, které byly jedním z takových těch průvodních znaků vlastně té lidové víry, která tady na tom československém pomezí měla poměrně hluboké kořeny. A nebyly to jediná poutní místa mariánského zasvěcení, která tady postupně vznikala, zvláštně, že ta mariánská poutní místa vznikala v takových několika vlnách. Jedna ta vlna byla v 60. letech 17. století, další vlna byla v období mezi lety 1710 až 1738 plus minus a pak další vlna následovala až na konci 19. století v 80. a 90. letech, už zjevně pod vlivem lurdského hnutí a také pronikajícího spiritismu malinko, musíme přiznat. A ta poutní místa, která tady máme, kterých nakonec se ukázalo, že jich velké množství, tak z těch mariánských, které jsou podobné Vambeřicím a Bartě a ne všem tak velké, tak významné, tak jedno z těch míst, která vznikla ještě v 17. století, tak byl svatý kopeček Heiligeberg, který vznikl ve Zdoňově, kde Leopold Lipštejnský z Kolovrat se rozhodl, že postaví poutní místo spolu s rodovou hrobkou a v roce 1667 tam postavil skutečně kapli, která pak byla jako kaple poutní zrušena josefínskými reformami a ta soška byla přenesena do Zdoňovského kostela. Takže to je jedno takové poutní místo. Zvláštní je, že tohle místo, ač mariánské, se třeba neváže k žádnému léčivému posvátnému pramenu. To je taková zvláštnost, je to už ten název Heiligeberg trošku naznačuje, že to je trošku jiného charakteru, ale pak následuje jedno z těch nejznámějších poutních míst, které tady pro ten náš region spopularizoval a také na to měli zásluhu tady správce náchodského panství a také vdova regentka Anna Viktorie Piccolomini, rozená Lipštejnská z Kolovrat, a to sice poutní místo Studánka ve Svatoňovicích, dneska v Malých Svatoňovicích, kde ta pověst tomu poutnímu místu říká, že v roce 1715 tam majitel pozemku, na kterém stála suchá třešeň, umístil sošku Panny Marie, kterou nechal vyřezat, a ta třešeň, to bylo na podzim, a na jaře třešeň vykvetla, ožila a vytryskl po ní 7. pramen, který byl uznán jako léčivé vody, protože jeden sedlák
tady ve Slavoňově měl sen, že má se napít z toho 7 pramenů, který tam vytryskl a uzdraví se, nechal se tam dovízt na trakaři nebo na nějakém vozíku a skutečně se tam uzdravil. A na to konto tam začala vlastně právě ta Anna Piccolomini budovat poutní kostel ve 30. letech 18. století. Takže to se stalo jedno z takových významných poutních míst, které proslavil, stejně tak, jako ta Varta měla svého Bohuslava Balbína, tak právě tohle poutní místo proslavil správce a regent nebo správce náchodského panství David Antonín Nývld, který je mimo jiné autorem takového 7dílného úžasného urbáře náchodského panství, který o tom napsal takový spisek s neuvěřitelně dlouhým barokním názvem začínajícím Prospěšný potok vod a tam to pokračuje asi 5 řádky, ten celý název, který vyšel v roce 1737, jestli se nepletu. A ten vlastně dělal tu popularitu toho svatoňovického pramene. Další ty prameny, které se tady pak objevily jako takový poutní, nebo místa, která byla mariánská poutní, byla právě vázána s poutními nebo se studánkami a prameny. A to byla především Werneřovická studánka na Broumovsku. O níž máme zprávy, že už tam snad v 17. století visel nějaký mariánský obraz, ale nevíme to přesně. Podrobnější údaje máme až z roku 1872, kdy tam ten obraz nechali obnovit místní sedláci, a později v roce 1892 tam byla postavena poutní kaple Schmerzhafte Heilige Maria, čili pomocné Panny Marie, což byla jedna z takových těch zasvěcení, které bývá dost časté. Další takováhle kaple a malé poutní místo, úplně nevýznamné, vzniklo o 2 roky dříve, už v roce 1890 v Požanově, kde je kaple Panny Marie Lurdské, zase u Studánky. A můžeme zmínit tady Krokoly u nás z roku 1659, další významné poutní místo mariánské. Zvláštní na tom je, že ty mariánská poutní místa byla často spojená právě s těmi studánkami. Co bylo však důležité v té víře místních obyvatel, té lidové, tak byla velká úcta právě k různým svatým obrazům, soškám a motivním předmětům. A tato víra, jejich moc a obliba jejich byla všeobecná. V podstatě nenašla se téměř žádná chalupa, kde by ve svatém koutě nebyly umístěny vedle kříže sošky Panny Marie také svaté obrázky. Ty svaté obrázky byly většinou zastupovány obrazy na skle malovanými, které byly poměrně levné a byly produkovány tady nedaleko odsud na polské straně vlastně od Lidských hor v Kaiserwalde a v Klacku na dalších místech, kde skláři v podstatě přes zimu spotřebovávali nepovedené a kazové tabulkové sklo, na které malovali tou reverzní metodou ty svaté obrázky, které pak roznášeli na trzích a oni měli je poměrně přesně vymezené, velikostně a v podstatě také oceněné, a v podstatě ty obrázky se prodávaly na poutních místech, ale mimo ně a sloužily mimo jiné právě těm poutníkům, buď to, že si přivezli z toho poutního místa svatý obrázek, posvěcený, který přidali do toho svatého koutu, nebo naopak to nosili ty obrázky jako votivní dary. A ty votivní dary byly velmi rozšířené. My sami máme ve sbírkách jeden takovýhle votivní obrázek, poměrně unikátní z konce 18. století, kdy se ty podmalby na skle začínají u nás ve velkém objevovat a pak převažují ty podmalby na skle v podstatě po celé první, druhou a třetí čtvrtinu 19. století, kdy je teprve nahradí levnější a vkusu obyvatel takové přístupnější barvotisky. A ty svaté obrázky měly jednu takovou zvláštnost. Z práv kronikářů a učitelů místních z poloviny 19. století, konce 19. století máme takové postesky, že místní obyvatelé jsou pověrčiví. Učitelů často je označovali za ostalé, zcela neprávem, že v podstatě ty svaté obrázky běhají po lesích, jak to píše kronikář Brandeis, a v každém lese se najde stromy ověšené svatými obrázky, obyvatelé je tam nosí. Ty svaté obrázky ti obyvatelé Českokladského pomezí
většinou věšeli po lesích, pokud je věšeli právě u nějakých studánek a pramenů. A ty studánky a prameny, které tímto způsobem v podstatě oni jakoby uctívali, tak byly, nebo můžeme dodnes ten kult jakoby toho uctívání studánek a pramenů můžeme dodnes vidět u studánky v Maternici v takové té čiré podobě, jak to vypadalo ještě v tom 19. století, ale máme třeba obrazově zdokumentovanou, že takhle přesně vypadala i studánka ve Vernéřovicích předtím, než tam postavili poutní kostel, protože to ještě někdo stihl vyfotit. Takhle vypadala údajně zázračná studánka Rumpla Berla v Jetřichově na Broumovsku, kde neměli kolem ní stromy, tak tam si udělali tyče, na které postavili, na které přitloukali ty svaté obrázky. Většinou se jednalo právě o votivní obrázky, které měly poděkovat za uzdravení. A tím se vlastně dostáváme k jednomu takovému velkému fenoménu zdejšího regionu, a to byla úcta a uctívání studánek. Zvláštní je, že my se nacházíme v oblasti, která v pravěku nebyla trvale nikdy osídlena. Ale přesto máme tady na celém českokladském pomezí doloženo, že lidé uctívali studánky a prameny už v pravěku. Chodili do oblasti, kde nežili, a z nějaké záhadné příčiny tady nechávali votivní depoty. Ty votivní depoty máme doloženo na řadou místech, na kterých bychom je vůbec nečekali. Jeden z nejúžasnějších příkladů je studánka v Maternici. To, co jste viděli na plakátku, to je takový malý záběr. Studánka, kde dodnes visí ty votivní obrázky, dodnes tam lidé nosí ty sošky, které tam pořád přibývají, většinou Panny Marie Lurdské. Visí tam dodneska ty podmalby na skle přes ty klimatické podmínky. A tahle studánka v Maternici, která byla uznána za léčivou především v době vypuknutí epidemie cholery v roce 1832, tak lidé tam chodili pít tu vodu, brali jako léčivou. Léčivá byla hlavně proto, že nebyla kontaminovaná jako ta ve vesnici, takže v podstatě kdo pil vodu ze studánky v Maternici, nenakazil se. To asi tak by bylo vysvětlení. Ale co je zvláštní, to místo přitahovalo lidi už v pravěku. A my máme doloženo archeologicky, že v podstatě ta kontinuita uctívání téhle studánky, která se nachází v podstatě v místě mimo jakékoliv osídlení, daleko od všeho, v podstatě na místě, které se i špatně hledá, tak ta kontinuita toho uctívání trvá 3000 let. Protože kousek od té studánky Skalákovy, která je pojmenovaná trošku nešťastně podle Jiráskova díla, že se tam v románu Skaláci, že se tam ty Skaláci skovávali, tak kousek od toho pramenu ve vyschlém, nebo téměř vyschlém prameníku, který asi byl původní, ale v podstatě to pořád tam samá pramená pánev, tak tam jsme našli bronzový srp. A ten bronzový srp tam nebyl před těmi 2000 nebo 3000 let uložen tak, jako že by to tam někdo ztratil. Ten srp tam byl zasunut pod kameny, mezi kameny. Takže to bylo zcela jasně úmyslný akt. Ty lidé zamířili do místa, kde nic nebylo. Bylo to strašně daleko od jakéhokoliv osídlení, které znali. Museli tam dojít do divočiny, najít to místo, které se strašně těžko hledá, a tam v podstatě provedli nějaký rituální úkon. V době bronzové byl srp považován za jeden z rituálních nástrojů. Když to přenesu do pozdější doby, tak vzpomeňte na Kelty a jejich druidy, jak tím zlatým srpem řezají jmelí. Takže v době bronzové asi zřejmě takové rituály probíhaly také. A studánka v Maternici asi přitahovala ty lidi v pravěku mimo jiné těmi zvláštními geologickými útvary, kterým se říká zvečnické chleby, které už jsou snad zmiňovány v roce 1590. Myslím, že to právě tu nějakou zmínku o nich a pověst, která se k ním váže, zaznamenal právě David Antonín Nývlt jako jedno z takových těch zajímavostí místních, takže tam je jasná vztah k tomu. Další takovéhle pravěké stopy uctívání pramenů my známe i z jiných míst. Tady kousek odsud, tím směrem, když se jede do Kladska, tak přejdete průsmyk mezi Levínem a Dušníkami a tam nahoře je odbočka Volany a tam je minerální pramen, kde byl uložen v době římské depot římských mincí.
jedna taková zajímavost. Další takový depot římských mincí a kamenné kýsek Keromat byl uložen do pramene Svídnické Bystřice. Zvláštně, že po těch horách, které Poláci označují jako střední Sudety, tak těch depotů nebo rituálně uložených pokladů do pramenů, do studánek, tak bylo velké množství v meziválečném období. To dokonce mapoval velmi intenzivně Franz Geschwend, archeolog z oblasti Slezska, a Lothar Zoc, tady archeolog působící za války na německé univerzitě, kde mě vedl katedru archeologie. A oni zdokumentovali desítky takových případů od Valbřichu, Kamenné Hory až po Kladsko, různých právě takových votivních depotů v rámci těch studánek. A jak říkám, je to zvláštní, protože ti lidé se museli přijít a museli ty prameny hledat. Ale se vrátíme k těm našim předkům tady z českokladského pomezí. To uctívání studánek u nich bylo velmi rozšířené. Většinou ty studánky, které byly považovány za zázračné, léčivé nebo nějak jinak pozoruhodné, se nacházely v nějakých specifických místech, mimo hlavní osídlení, často při úpatí nějakého vrchu nebo nějakého svahu. Většinou ta jejich zázračná moc byla odvozována od u studánky nebo pramene umístěné sošky nebo obrazu. Ve většině, naprosté většině případů mariánské sošky nebo mariánského obrazu. Méně často se objevují jiní svědci, tak v Teplicích je studánka zasvěcená Antonínovi svatému, směrem k Bižoštajnu je to Hubertka, ale i ta Hubertka má kousek od sebe mariánskou kapli. Do dneska udržovanou, když tam okolo půjdete. Takže ona je sice dál, ale v podstatě pořád je to tam v tom dosahu toho pramene, který tam je. A tady na desku, tam je trošku výjimka, tam není mariánská studánka, ale kaple postavená na studánce léčivé, kdy máme o ní zprávu, že roku 1610 v tom léčivém pramenu, která je zasvěcená svaté Barboře. Tam za tímhletím léčivým místem a poutním místem stojí manželka správce novoměstského panství, která tam v roce 1738 nechala právě vybudovat přímo nad tím pramenem kapli svaté Barbory, tak tam to je zasvěceno svaté Barboře. Ale nebylo to vždycky tak. Někdy se ta zázračná moc těch studánek je odvozována od zjevení nějaké tajemné ženské postavy. Lidová tradice ji obvykle spojuje s Pannou Marií, ale ona má tou svou podstatou asi blíže k takové té tajemné Waldfrau nebo Hummelfrau z Orlických hor, která se vyskytuje v různých pověstech. A zvláštně, když si to uvědomíme, taky vlastně to zjevení v Suchém Dole, tak vlastně tam nikdy nebylo řečeno, že to je Panna Marie. Vždycky se mluvilo o krásné paní. A zvláštní na tom je, když si uvědomíme, jak vznikla poutní místo v Rokoli, tam je to velmi podobné. 2 děti zabloudily v lese, zjevila se jim krásná paní, vyvedla je z toho lesa na tom místě, vytryskl ten pramen, který je považován za léčivý a svatý. A to je jedna z takových těch zvláštností, které se váží k těm studánkám jako takové ozvuky hluboce zakořeněné z dob pravěku nebo minimálně pohanského středověku. Zvláštní na tom ovšem je, že když si uvědomíme, že jsme v kraji, který je kolonizační, přišli sem ti lidé až v době, kdy už v podstatě byli křesťané, ale nicméně z těch svých oblastí, z kterých přišli, si přinesli ty takové zvyky, které si přinesli od těch svých předků. Zvláštní je, že tyhle ty prameny, které mají, nebo které také byly uctívány, tak se pak staly těmi poutními místy. Jak jsem zmiňoval, Wernéřovická studánka se stala poutním místem. Dneska je tam hudební kostel z toho udělaný. To je trošku taková degradace toho poutního místa, ale v Rokole se stala poutním místem, takže ty prameny, které takhle byly uctívány, často se proměnily, nebo právě Svatoňovická studánka se proměnila ve významné poutní místo. A zvláštní je, že v podstatě dodatečně byly ty studánky doplněny i k těm poutním místům, která byly tradiční, jako byly Vanbeřice, tam v rámci té přestavby na ten Jeruzalém se tam najednou objevil taky léčivý pramen, můžete tam dneska
si z ní nabrat vodu. A to samé vlastně vzniklo i ve Vartě, takhle vlastně přes řeku na tom svahu na druhou stranu, taky tam můžete dojít k Mariánské studánce zázračné, která tam taky v podstatě až v tom 18. 17. století byla jakoby znova objevena, že se tam objevila. Zvláštně, že ty studánky mívají, tyhle posvátné svaté studánky, mívají často jako takový protějšek nějakou posvátnou horu. A to v pravém slova smyslu, anebo jen takovou horu, která je považovaná za takovou pověstmi opředenou. Ať ty pověsti jsou starobylé, nebo jsou nově těmi lidmi vytvořené. Takže Maternice má svůj protějšek v Turovu, kde údajně sídlí svatováclavské vojsko, což je věc, kterou si asi zřejmě vymyslel jen Karel Hraša, zakladatel našeho muzea. Ale sváží se tam i další pověsti ke Krakonošovi a jeho souboji s panou, která sídlí na Boru. Takže to je jedno z takových těch míst, které je takhle spojeno. Zvláštní na tom je, když si vlastně uvědomíme ty významy těch názvů. Údolí, které se jmenuje Maternice, a nad tím je vrch, který se jmenuje Turov. Turov jednoznačně mužský princip, zatímco Maternice, dneška v češtině už to neznáme, na Slováci a východníc od nás žijící Slované pořád vědí, že to je děloha. Takže v podstatě tady máme už jen ty názvy, které se zachovaly v tomhletom provedení, jsou velmi zvláštní a nějakým zvláštním způsobem spolu korespondují. Pak tady máme, jen tak, aby jsme se trošku z toho regionu, tady od těch hranic posunuli třeba i dál, kde to takhle funguje, tak máme Mariánskou studánku a Zvičinu. Tam se k tomu váže krásná pověst té Mariánské studánce z dob 30leté války, když tam proběhla v roce 1646 na podzim bitva mezi Montecucolim a Wittenbergem, tak tam v podstatě ranění vojáci přišli k jakési studánce mariánské, kde se zázračně uzdravili a soška vzatá od té studánky pak zabránila tomu, že Švédi nedobili dvor králové údajně. A tam to máme jasné, ta Zvičina je v podstatě takový jako dominanta právě toho regionu Polabí, kde nad tím dvorem králové a v podstatě tam ten vztah je také jednoznačný. A pak tady máme vlastně jednu takovou krásnou dvojici, i když to na první pohled nevypadá. Pramen spásy Panny Marie v Polici nad Metují, kde začala kolonizace Policka, kde se usídlil ten poustevník Jurik a pak Vitáliš s břevnovskými benediktíny. Pramen, který je zasvěcen Panně Marii, má tam kapličku, která tam byla postavena nad tím pramenem v době po 7leté válce, 2 roky po 7leté válce. A nad tím se tyčící stolovou horu Ostaš. Horu, která se jako jediná v celém regionu je pojmenovaná po svatém Eustachovi. Nenapadá mě také žádná jiná hora tady v okolí, nejbližším na českokladském pomezí, která by se jmenovala po světci. Už to samo o sobě je velkou zvláštností. Takže jenom taková zajímavost, když se mluví o Ostaši, není to ta Ostaš, ale ten Ostaš. Kdyby jsme byli v Rakousku, bude to Sankt Eustach. Takže je to Ostaš. Zvláštně je, že ten svatý Eustach, jeho slávu u nás rozšířila zlatá legenda Aurea, tak byl patronem lovců. Předcházel dávno Hubertovi a jeho symbolem je jelen s zlatým křížem mezi parohy. A zvláštní na tom je, že Ostaš se stal centrem kultu svatého kříže. Jednou z nejvýznamnějších nemariánských poutních míst v severovýchodních Čechách v době před josefínskými reformami, kdy byla Ostašská kaple nebo Ostašský kostel zrušen a zbourán nebo pak poničen. A ten kult svatého kříže, jeho centrem se stal zázračný kříž, který měl ale temnou minulost. Ten kříž byl postaven po masakru v roce 1421 na místě, kde údajně byl sťat zrádce, který prozradil obyvatelé Police, kteří tam byli pak povražděni všichni. To my nevíme, nebo tam to bylo na památku. V každém případě v roce 1484
u toho kříže byla postavena dřevěná kaple svatého kříže, a to sice podle pověsti, že tam osleplé děvče chodilo se modlit k tomu kříži a nabylo znova zraku. Zase tady máme to nabití toho zraku, stejně jako u toho Jana z Ratna ve Vambeřicích. Ta událost se rozkřikla, začali tam chodit poutníci a význam toho poutního místa výrazně vzrostl v roce 1515, kdy Petr Bílek, nebo Vílek, to jsem našel teďka opis té buly, tak tam není Bílek, ale Vilek, z Police nad Metují, šel pouť až do Říma a tam si vyprosil papežskou bulu na právoplatné 100denní odpustky pro všechny, kdo doputují ve stanovené dny a vykonají předepsané úkony, doputují ke kapli svatého kříže na Ostaš, takže se stala Ostaš velmi významným poutním místem, protože v podstatě ta pouť na Ostaš byla daleko jednodušší než pouť do Říma. Takže se tam začaly chodit obrovské davy poutníků, dokonce muselo vzniknout křížové bratrstvo, které to muselo regulovat, aby se tam vůbec ty poutníci dostali. A to poutní místo postupně rostlo významem. Nepochybně určitě v té době, v tom 16. století, převyšovalo Vambeřice, o kterých si dovoluji tvrdit, že skoro asi nikdo moc nevěděl. Těch poutníků bylo velké množství a vlastně k tomu poutnictví přispívalo i Polické bratrstvo Panny Marie pod křížem stojící, které vzniklo v roce 1724 jako takový nástroj benediktínské méně násilné nebo zcela nenásilné rekatolizace, která na tom benediktínském panství, které bylo sice katolické, ale nějací tajní evangelíci tam byli, tak probíhala daleko mírněji, než tady třeba na Náchodském, Opočenském panství, Novoměstském panství a na jiných panstvích v okolí. A to bratrstvo v podstatě do toho vneslo také takový prvek právě toho propojení toho mariánského kultu s kultem svatého kříže, protože propojovalo tu Pannu Marii s tím křížem, který tam byl. A bratrstvo bylo tak významné, že v roce 1666 získalo od papeže nová statuta, nové povolení, a takže bylo znova založeno. A vlastně na to konto opat Sartorius nechal místo té malé dřevěné kaple postavit dřevěný poutní kostel, který se ale ukázal, že také nedostačuje tomu množství poutníků, kteří tam chodili. Takže na začátku 18. století už opat od Marcinke nechal postavit nový poutní kostel, začal tu stavbu v roce 1710 a ta stavba pokračovala do roku 1720 a nakonec ten kostel byl vysvěcen v roce 1737. Ten kostel byl na tvaru kříže, nebo měl na půdorys ve tvaru kříže, aby odkazoval k tomu svatému kříži a vlastně stal se centrem právě poutí kajícníků, kteří tam chodili. Zvláštností toho kultu, který se na tom Ostaši provozoval, byl právě kult kajícníků. Chodili tam v období mezi masopustem a Velikonocemi, tak v období půstu. Chodili procesí kajícníků, a to jak individuální, tak společná. V Polici před klášterem si ve špitálu mohli pronajmout nebo koupit bílou halenu, kuklu na hlavu, jak trošku to připomínal Ku Klux Klan, nebo pokud jste někdy viděli nějaká procesí v zemích ve Španělsku nebo v Latinské Americe, kde ten španělský vliv byl silný, tak přesně tak to vypadalo. A nesli kříž, kterým šli k sloupu Panny Marie Bolestné v Polickém náměstí a pak pokračovali nahoru na Ostaš k té kapli. Někteří ty kajícníci dokonce si pučovali důtky, takže to byli flagelanti, kteří chodili a v podstatě přitom se bičovali těmi důtkami. Tyhle ty krvavé procesy, která tam konaly, se úplně nelíbily církvi, takže se je pokusili několikrát zakázat zcela bez úspěchu, protože to lidové hnutí a to kajícnické hnutí bylo tak silné, že je nebylo lze zakázat. A k tomu nakonec přibyla i na samotné Velikonoce hraní pašijové hry na Velký pátek, kterou zřejmě můžeme spojovat s Bonaventurou Pitrem, druhým precepsem Mariánského bratrstva Polického, který zavedl v roce 1742, myslím, jestli se nepletu, 3, zavedl pobožnost křížové cesty, kterou si ale musel koupit licenci na ní, protože na tu pobožnost křížové cesty měli licenci františkáni, takže on si musel vyžádat od guardiána v Klacku
a jakoby povolení, že ji může provozovat, a vlastně od té doby se pak chodilo až do zrušení kostela za Josefa II. Poutí. V roce 1783 se chodilo na Velký pátek procesí spojené s Pašiovou hrou. A tady mám takovou zprávu, kterou nám o tom procesí zanechal páter Cyril Kaněra v pamětnostech farní osady Polické. Jak to vlastně celé probíhalo, bylo to poměrně asi velmi zvláštní podívaná. Na Velký pátek zřizovali smutný průvod. Křížovou cestu představující z farního chrámu Polického na Ostaš. V čele šel praporečník v černé haleně, nesl černý prapor, na něm vyobrazeno bylo utrpení Páně. Za ním kráčel muž představující Krista s těžkým křížem, doprovázení sad 4 muži. Za nimi šlo 10 nosičů, kteří Kristu pomáhali, když zemdlel byl nést kříž. Po nich následovalo 12 mrskačů v bílých halenách, kteří střídavě Krista mrskali. Přišedče nahoru představovali umučení Páně. Tyhle ty krvavé orgie, téměř by se dalo říct, se samozřejmě nelíbily církevním představitelům ani vlastním benediktínům, ale nicméně nešlo je úplně vymítit. V podstatě takový první pokus nepovedený byl v roce 1771, ale nakonec byly zakázány až v roce 1783 a v roce 1786 ten kostel byl zrušen a přeměněn v podstatě v jakousi pastoušku, do které v roce 1792 udeřil blesk a vyhořel. Vlastně ten kostel zanikl. Dneska tam z něho můžete vidět na Ostaši, pokud byste chtěli na tohle druhdy, jedno z nejvýznamnějších poutních míst, dojít, tak tam uvidíte takovou malou kapli, která vlastně stojí v místě presbytáře toho kostela, je otočená. V podstatě tam, co dneska vcházíte, tak to byla stěna otočená k východu. A tu kapli obnovil, což je také zvláštní a také to patří jako je součást takové trošku lidové zbožnosti, Celestín Welc, který během válek v Itálii v roce 1848-49 v bitvě u Verony se zasvětil Bohu, když přežije u Santa Lucia, takže obnoví ten poutní kostel. On se vrátil domů, trošku na to zapomněl, a když vypukla znova válka v Itálii v roce 1859, tak si na ten slib, který dal Bohu, vzpomněl a skutečně tu kapli tam obnovil v malinkém provedení, ale v podstatě ten část zdiva toho původního kostela tam je. Zvláštně, že ten kostel tvořil také jednu z takových pilířů, takové posvátné geometrie krajiny, kterou se tam pokusil vytvořit opat Ottmar Zinke. Vy asi opata Ottmara Zinkeho znáte jako opata, který je spojován s broumovskou skupinou kostelů. Ty kostely na Broumovsku často bývají brány, že vytváří jakousi posvátnou geometrii krajiny a má to na svědomí Ottmar Zinke. Není to pravda, protože ty kostely minimálně všechny postavil už před ním, nebo obnovil, některé postavil Tomáš Sartorius, takže pokud někomu tam lze něco přičítat, tak je to jeho předchůdci Tomáši Sartoriovi. Ale Ottmar Zinke se mohl vyřádit, když to řeknu takhle vulgárně, na Policku. Policko bylo až do 80. let 18. století jedinou farností. Celé panství v podstatě mělo jeden farní kostel a jeden klášterní kostel. Žádná vesnice neměla vlastní funkční kostel a faru. S výjimkou Machova, který byl na náchodském panství. A to umožnilo Zinkemu tam vybudovat v podstatě jakou zvláštnost. Takže první, co postavil, byl kostel svatého Kříže na Ostaši, orientovaný k východu, směrem k dnešní hvězdě. Na dohled z toho kostela později v roce 1729 začal stavět kostel na Bezděkově, na kopečku, kde předtím nebyl žádný kostel, přestože se tam někdy o něm tvrdí, že měl dřevěného předchůdce, neměl žádného dřevěného předchůdce nikdy. A kostel zasvětil řádovým světcům, obzvláště chtěl ho zasvětit blahoslavenému vintíři, jehož ostatky skované před husity našli při rekonstrukci Polického kláštera, ale nemohli ho zasvětit vintíři, protože byl pouze blahoslavený, takže ho zasvětili jinému řádovému světci, takže svatému Prokopovi a blahoslavenému vintíři, proto má dvojité zasvěcení. Ten kostel nebyl nikdy za opata Zinkeho hradeckým biskupstvím uznán jako kostel, takže sloužil v podstatě jako poutní kaple. A nakonec celý ten stavební projekt uzavřel Ottmar Zinke v
v roce 1733 výstavbou kaple na Hvězdě Panny Marie Sněžné na místě kříže, který tam postavil předtím opat Sartorius, opět zmiňovaný. A ta kaple na té hvězdě byla zasvěcena Panně Marie Sněžné a byla v podstatě postavena jako takový projev pacifikace místních tajných evangelíků, které tam objevila jezuitská misie krátce předtím. A přes tu vesnici Hlavňov, kde těch evangelíků bylo nejvíc, právě chodili procesí mariánská právě k té kapli Panny Marie Sněžné. A zvláštně, když se podíváte a představíte si, že tu krajinu dneska je zalesněná, v té době nebyla tak moc, tak v podstatě ty kostely na sebe vidí a vytváří trojúhelník. A uprostřed toho trojúhelníku se nachází police s kostelem na farním, nebo tehdy se tam nacházeli. Farní kostel Narození Panny Marie a klášterní kostel na Nebevzetí Panny Marie. Takže v podstatě takový magický trojúhelník uprostředka s tím mariánským centrem, mariánskou studánkou, která tam byla. Takže to je taková zvláštnost. Mariánské poutní místo na Ostaši, které je na kopci, není na Ostaši, na Hvězdě, pardon, není spojeno žádným pramenem a význam hvězdy se pak ještě výrazně zvětšil za válek o rakouské dědictví a války sedmileté, kdy v podstatě místní poličáci nemohli, obyvatelé Polického panství nemohli chodit na tu svou pravidelnou pouť do Varty a tak, aby se ten nevrátil, tak přesunuli tu svou pouť na Hvězdu, která nebyla za hranicemi, která tam vznikla v roce 1742. Takže to je jedna z takových těch významných míst, které tady máme. A to uctívání těch vrcholů, těch kopců je zase v tomhle regionu Kladského pomezí doloženo až do pravěku. My tady máme několik dokladů, které nejsou tak jednoznačné a tak snadno identifikovatelné jako v případě té Maternice. Ale to, že lidé v pravěku chodili do tohohle neosídleného regionu a ukládali zde na vrcholcích hor nebo hřebenech hor různé předměty, máme doloženo archeologicky v posledních letech díky detektorářům, kteří nacházejí různé předměty. Takže víme, že tady na hřebenu Kobylice, tady hnedka nad námi, byl v době bronzové uložen trojitý depot kovolitce bronzových sekerek. O kousek dál, když bychom po tom hřebenu šli, tak to bylo 0,5 kila zlatých drátků, které tam někdo uložil v údolí, které hodně připomíná Maternici, ale je trošku jinde, je v jiném hřebenu, než je ta vlastní Maternice. Podobné bronzové sekerky byly ukládány na hřebenu mezi Bezděkovem a Policií nad Metují, dokonce ty byly postříbřené. Často se nacházejí ty předměty, které mohou mít nějakýsi votivní charakter u průsmyků, které asi ti lidé v tom pravěku také nějakým způsobem asi uctívali, nebo tam spíš dávali votivní dary, aby zřejmě ta jejich cesta, ta pouť přes ten průsmyk dopadla dobře. Tak to je třeba bronzová sekerka v Jetřichově, kamenná sekerka v Božanově pod tím přechodem do Řešného a na dalších místech. Takže to uctívání hor tady bylo i v tom pravěku, ale jak říkám, Ostaš je pořád taková ta nejzajímavější výjimka, která se k tomu váže. Trošku jiné takové chápání té zbožnosti a jiné chápání víry a vůbec všech těch věcí měli tajní evangelíci. Tady to jsme byli většinou teďka u katolíků, když pamenu ten pravěk, ale zdejší region Českokladské pomezí proslul jako takový kraj takových zarputilých tajných evangelíků. Neproslavil to jenom Jirásek, bylo to tady i bez Jiráska, by jsme v podstatě tím krajem byli. A to obzvláště v takových těch okrajových oblastech, kde ti evangelíci zůstávali v podstatě bez dohledu, nebo na ně nedosáhla ta vrchnost, která v rámci rekatolizace si s nimi úplně nevěděla rady. Zvláštně, jak jsem říkal, v 15. století se většina českých obyvatel Českokladského pomezí přihlásila k Husovým myšlenkám, přešli k luteránství, nejdřív k utrakvismu, pak často k luteránství. Někde i k české se mezi nimi objevili čeští bratři, kteří až do zřízení nebo do domluvení, ale nepodepsání české konfese v podstatě byli pronásledováni, a to dokonce i luterány, třeba v Novém Městě
tam je luteránská vrchnost pronásledovala české bratry, stejně jako by je pronásledoval kdokoliv jiný. Takže ti tajní evangelíci po 30leté válce po obnovení jiného zřízení zemského se drželi v těch okrajových oblastech panství právě při tom pohraniční, které dneska tvoří tu hranici mezi Polskem, předtím Slezskem nebo Pruskem po roce 1742 a velké množství těch tajných evangelíků bylo po okrajových oblastech právě polického panství na Machovsku nebo na takovém tom dotyku mezi polickým panstvím benediktínským a třeba teplickým panstvím nebo broumovském. Zvláštní je, že v podstatě v 15. století, když se obyvatelé Police okolních vesnic přihlásili k Husovým myšlenkám, tak a byli pak za to potrestáni slezskou trestnou výpravu v roce 1421, kdy 20 000 vojsko vedené vratislavským biskupem Konrádem povraždilo ty obyvatele Policka na hoře Ostaš, tak zvláštní je, že v té době broumovští Němci také, kteří byli v součástí benediktinského panství Břevnovského, tak bojovali proti zarputilým českým heretikům. V 16. století se to otočilo. Na Policku byli Češi, kteří po té katastrofě v tom roce 1421 už si konverzi k luteránství nedovolili, tak zaopak na Broumovsku ty Němci začali hlavně ve městě Broumově, nikoliv na těch vesnicích, hromadně konvertovat k luteránství. A je to v podstatě takový paradox dějin, takže předtím bojovali proti těm heretikům Čechům, pak se z nich samých jakoby stali z pohledu těch benediktínů heretici. A na těchto těch kontaktních zónách mezi Broumovskem a Polickem se v podstatě díky sňatkům většinou, které byly spojeny právě mezi těmi vesnicemi, především v oblasti vesnici Hlavňově, Pěkově, Lachově a dalších, tak tam se usídlovali, v podstatě se usídlovalo luteránství, spíš než by tam byli nějací utrakvisté nebo čeští bratři. No a pak byla druhá taková kontaktní zóna, kde docházelo už k tomu mísení ještě před Bílou horou, a to bylo Machovsko, kde v podstatě byly vesnice, které byly rozděleny mezi polické a náchodské panství. Tam to byla vlastně dost pro ty benediktiny složitá situace, protože půlka vesnice patřila náchodskému panství, které mělo až do porážky na Bílé hoře, mělo v podstatě evangelickou, řekněme, protestantskou vrchnost, dokonce možná českobratrskou, ale ti obyvatelé byli vesměs utrakvisté a část patřila benediktínům a v podstatě byla katolická. A docházelo tam k takovýmhle přelivům, které se zase ty lidi se mezi sebou brali a různě se to tam promixovávalo. Takže když došlo k porážce na Bílé hoře a začala rekatolizace, tak v podstatě tyhle regiony ji vzdorovaly velmi intenzivně a velmi dlouho, co tak jako víme, tak na Machovsku tam zůstali ti evangelíci v podstatě ukrytí mimo dosah obou vrchností, z obou stran tam byla daleko, navíc fara v Machově nebyla dlouho obsazena, hádali se tam o její obsazování benediktíni z Police a náchodské panství, takže tam ta duchovní správa byla velmi slabá a když došlo v roce 1781 k vydání tolerančního patentu, tak v Machově se přihlásilo k povolené protestantské víře 13 rodin a v Machovské Lhotě 30 dohromady 43 rodin, velké množství, v podstatě obrovské množství lidí. Zvláštní je, že ti tajní evangelíci, kteří tam přežívali, tak oni v podstatě neuznávali poutě, to, co tady bylo pro ty obyvatele Police, třeba jako zcela zásadní poutě do Vambeřic, neuznávali svaté obrázky, všechno, o čem jsem mluvil. Jediné, co uznávali, jediný symbol, tak byl v podstatě kalich, který aplikovali na všechno možné. Máme dokonce ve sbírkách kalich, svícen ve tvaru kalicha, dávali si na štíty domů, později si na komíny, takové kamenné kalichy a na další podobná místa. Takže to byly evangelíci, kteří byli na Machovsku. Místním posměšně říkali evangelíci nebo hlevéti. Ovšem oni měli takový poměrně zvláštní tu víru, protože oni jediné, co vlastně uznávali, tak byla stará kralická Bible, písmo svaté, a
podstatě vůbec v úctě měli všechny staré české knihy, ale trochu vyrůstali tak jako, žili tak jako bokem a úplně nevěděli, co ta víra těch otců vlastně obnáší. Takže to byli takový jakoby náboženství samouci. Takže když pak se měli přihlásit po vydání tolerančního patentu, měli přihlásit, kterou jako víru si volí, jestli aušpurské vyznání, to znamená luteránství, nebo helvétské vyznání, čili kalvínství, tak oni pořádně nevěděli, oni netušili, co to vlastně je. A většina z nich se nakonec přihlásila k tomu helvétskému, což by nasvědčovalo, že mezi nimi bylo asi velké množství českých bratří, kteří měli k tomu helvétskému kalvínskému blíže. A druhou takovou, to, jak jsem říkal, tu enklávou, byla enkláva kolem těch evangelíků tajných, byla kolem Hlavňova, kde víme, že v roce 1726 jezuitská mesie, kterou tam benediktíni dlouhou dobu nechtěli na Broumovsko pustit, což je taková zvláštnost, benediktíni se velmi zuřivě bránili jakýmkoliv jezuitským misím, ale nakonec tam stejně pronikli jezuité a odhalili, že právě na těch okrajových částech panství Polického je obrovské množství evangelíků tajných, hlavně ve vesnici Hlavňově. A opat to vyřešil tak, že v podstatě dal rozřešení a v podstatě ti evangelíci museli konvertovat a ti, kteří nekonvertovali, museli uprchnout. A mezi ně patří jedna taková významná postava toho hnutí tajných evangelíků na Policku, Jiří Vostrý, zvaný Žitavec. Původně se jmenoval Jiří Šarfr, čili Ostrý. Ten uprchl se svou manželkou a sestrou neprovdanou, utekli do Žitavy, do Ochranova, do Hernhutu, odkud pak působil jako takový kolportér té literatury evangelické, které a vlastně převáděl a agitátor, který jsem chodil, agitoval mezi ostatními obyvateli na Policku a v podstatě přemlouvali k tomu, aby odešli za hranice do Slezska nebo do Německa. Nakonec on sám skončil v české vesnici Rixdorf, což je dneska součást Berlína, předměstí Berlína, kde dokonce založil manufakturu, ale v podstatě při té jedné jeho cestě byl chycen, byl téměř odsouzen, ale opat si ho vyžádal na nucené práce na stavbu kláštera a on utekl a pak znova za 7leté války znova už jako starý šel agitovat spolu s pruským vojskem, byl chycen a mučen jako zvěd a podlehl tomu mučení. Takže to je postava, která dokonce dostala literární zpracování, ale má skutečné kořeny. Jestli jste někdy viděli takový ten trošku propagandistický film Temno, tak tam je to ta postava toho predikanta, který tam chodí vždycky. Tak to je v podstatě ten Jiří Vostrý, zvaný Žitavec, který tam jako jedna z těch postav. Zvláštní je, že ti evangelíci tajní, jak jsem říkal, na tom Machovsku především, protože tady tato větev evangelíků tajných byla rozprášena už v tom 18. století, tak když vlastně na tom Machovsku působili, tak oni byli přiřazeni k faře, jediné, která byla nejbližší, která byla až daleko v klášteře nad Orlicí, strašně daleko od nich, takže oni využívali služeb dlouhou dobu české evangelické obce, která se nacházela za hranicemi ve Stroužném. V podstatě Stroužné se dostalo za hranice vlastně českého státu v roce 1742, kde tam v podstatě vznikla hranice s Pruskem a v tom Prusku se vlastně ti evangelíci usadili koncentrovali se ve vesnici Stroužné. A jednou z takových nejvýznamnějších postav, která tam působila a pak docházela na Machovsko, tak byl Josef Ernst Bergman, což byl původně, pocházel ze Zápudova, studoval nejdřív na piaristu, měl se stát piaristou, ale nakonec zběhl nejen od piaristů, ale i od katolické víry, konvertoval k luteránství a vyučil se ve Vratislavi a pak byl vlastně dosazen na své první působiště, protože byl Čechem, tak v rámci Pruska byl dán právě do českého koutku, kde ti Češi, kteří byli odříznuti tou hranicí od ostatních Čechů a žili v Prusku, tak jim tam v podstatě dělal v letech 1830 až 1849 dělal kazatele ve Stroužném a docházel také do Machova. A zvláštní tam je to jeho působení na tom Machovsku, je takové zvláštní v tom, že
v podstatě on tam nemohl dělat bohoslužby, abych to řekl správně, ale mohl tam dělat jakoby jenom setkání s těmi věřícími a docházel tam do budovy v Machovské Lhotě, které se dodnes říká Beranská fara. Tu budovu tam postavil v roce 1813 evangelík a Švec Sebastian Winter, v době, kdy tam zrovna procházelo ruské vojsko za napoleonských válek a dokonce tam ve štítě té fary je napsáno, že mu ti Rusové sebrali všechny boty, i co měl na sobě. A tam právě ten dům s křížovou světnicí, kam ten Bergman docházel, tam konali takové evangelici setkání. Naráželi tam na obrovské nepochopení ze stran místních katolíků, kteří jim chodili během těch setkání bučet pod okna. A z toho vzniklo to označení Beranská fara, že tam jako bečeli jim tam nebučeli, bečeli jim tam pod okny, takže Beranská fara, která tam takhle působila, ale nicméně po odchodu, po revoluci 1848 musel Bergman opustit své působiště, emigroval do Ameriky a odtamtud v Texase založil takovou velkou českou kolonii, protože psal zprávy o tom, agitační zprávy o tom, že se mají Češi stěhovat do té Ameriky a že jak je to tam úžasné, takže spoustu tak Čechů vyslyšelo ty jeho výzvy a v podstatě přestěhovali se do Ameriky a proto v Texasu je taková obrovská česká komunita, kterou má na svědomí tenhle Bergman. Mimo jiné, ten Bergman je také zajímavá postava, protože kraj na Českokladském pomezí proslul, a to je bohužel jako negativně proslul, obrovským alkoholismem. Byl takovým propagátorem abstinenčního hnutí mimo jiné. Stejně tak učitel Jaroslav Petr v Machově a další, kteří tam působili v těch oblastech. Jen taková zajímavost z dobových zpráv, co tak máme běžnou večeří někde ve Stroužném, Nouzíně, která se dávaly dětem, byl chleba namočený v kornu, čili v žitné kořalce. Takže to je taková je věc, která byla taková zvláštní, ale asi nesouvisí s tím naším tématem. Zvláštně, že potom, co ten Bergman odešel, tak ti evangelíci nebo nekatolíci, machovští v podstatě zůstali opuštěni, v podstatě s těmi faráři dalšími nebo kazateli, kteří působili ve Stroužném, se úplně neshodli. A neshodli se ani s těmi, kteří byli v tom klášterci nad Orlicí, v klášteře nad Orlicí a postupně od té víry upadali. A zvláštní je, že když se dělalo sčítání později, tak na celém Polickém panství se pak nakonec z těch 43 rodin, jenom v těch dvou Machově a Machovské Lhotě, najednou zůstalo pouhých 39 augsburského vyznání a 59 jedinců, ne už rodin, které se hlásily k helvétskému vyznání. Zvláštní je, co se s nimi stalo, s těmi evangelíky. Oni, ten kraj a etnografové a učitelé, kteří tam přicházeli, to potvrzovali, vždycky to brali, že to je kraj takových, nebo byl kraj takových mudrlantů a hloubáků, že tam hloubali o různých věcech a mudrlovali o tom. A když v roce 1882 k nám začal pronikat spiritismus, především zásluhou trutnovského továrníka Ettricha, který si pozval spiritistu, dokonce myslím někde z Francie, kde ten spiritismus v podstatě vycházel z učení Alena Kardeka, tak v podstatě ten spiritismus se začal velmi rychle šířit. Z toho, tam dokonce dělal spiritistické kurzy a seance pro své dělníky tovární. Ten Ettrich byl tatínkem toho vynálezce nebo konstruktéra Ettricha, co vytvořil to letadlo Ettrich Taube. Tak to je taková zajímavost. A ten spiritismus se začal velmi rychle šířit do oblastí nejdřív německých, na Broumovsku, kolem Dvora Králové a takhle to postupně pokračovalo. A pak přeskočil ovšem na Novopatsko, kde už do českého prostředí, které se pak stalo takovým novým centrem spiritismu. Ani ne tak spiritualismu amerického, který také v té době se jako taková zpětná vlna vracel, ale pak začal pronikat i na Policko. Policko začalo pronikat v takové té formě, už takové té nejhrubší, jak to Sigismund Bouška konstatoval, nejhrubší formě medianství, to znamená takové toho média, které přenáší ty informace z toho záhrobního světa. Spiritisté tady působili poměrně dlouho, pak je pronásledovali až do druhé světové války, vydávali dlouhou dobu různé časopisy, jako Posel záhrobní a další. A ten spiritismus našel zživnou půdu právě mezi těmi takovými zhrzenými,
nekatolíky na tom Machovsku. A tam ten spiritismus se začal velmi prolínat. A to byl také jeden z těch důvodů právě v těch 90. letech, proč ten Sigismund Bouška mimo jiné kritizoval to hnutí v tom Suchém Dole, protože tam viděl právě ty jednoznačné vlivy toho spiritismu, kromě toho, že to také bral, že to je jen takové napodobení, to suchodolské zjevení, takové napodobení toho lurdského hnutí, že to v podstatě dokonce v tom Suchém Dole ještě 10 let před tím zjevením tam byla postavena lurdská kaple, na kterou ta Kristýnka Ringolová koukala ze okna své chalupky, měla to přímo takhle, když koukala dolů z toho svahu z té chalupky, jak viděla tu lurdskou kapli. Takže ten spiritismus tam působil velmi intenzivně a jedním z takových těch odnoží toho spiritismu, částečně okultismu, který jsem začal pak pronikat s těmi pracemi Madame Blavatské, tak byli i takový různí lidoví léčitelé. A ti lidoví léčitelé byli v tomhle kraji velmi rozšíření a velmi populární. A na množství obyvatel tady v podstatě ta koncentrace byla obrovská. Takže třeba ve Stárkově působil léčitel Josef Klemmer a pak jeho dcera Žofie. V Radešově u Police to byl Matěj Prouza. Vy asi budete znát víc jeho vnuka Josefa Prouzu, který působil v Batňovicích. To byl taky v podstatě jeden z takových těch rodů, těch léčitelů, kteří tady působili. Takový, v podstatě do tohohle z těch pozdějších můžeme zařadit Trošinku, vlastně i mezi léčitele, ale on to byla taková velmi zajímavá osoba, Břetislav Kafka, že jo, suchař, zakladatel psychotroniky a magnetismu, léčení, různými obory se zabýval, tak v podstatě on také vycházel z toho. Oni ti spiritisté, aby to nevypadalo jako, že to je, jako, že by nebyli věřící, oni byli naopak hluboce věřící, akorát měli ty další věci, které k tomu přidávali, ale takovým tím nejznámějším rodem takových léčitelů místních, kteří na tom českokladském pomezí působili a v podstatě udělali mu věhlas po celých Čechách, tak byl rod Pichů, který působil na Hořičkách. Ti Pichové působili jako ranhojiči, měli to v podstatě několik generací a nejznámější z nich byl Pich Pechanec, který léčil zlomeniny, byl to v podstatě velmi zkušený ranhojič, používal k tomu 2 masti, černou a žlutou. Dokonce teďka jsme zjistili, že někdo na Ukro prodával sešitek s recepturami na ty masti, který z roku 1739, to byl vlastně nějaký dědeček jeho, za strašnou cenu. Takže v podstatě tam působil jako Pich Pechanec, který byl tak úspěšný, že se za ním sjížděli lidé a pak v jeho praxi po smrti pokračovala jeho dcera. Na základě toho dokonce na Hořičkách vznikla 2 sanatoria, která pak v podstatě zanikla až po roce 1948. A že to bylo v podstatě jedno z takových centrem toho lidového léčitelství. Ale nebyl to jenom spiritismus a léčitelství, které lidi na Kladském pomezí zajímalo. A nezávisle na všem, nebo co provozovali a čemu věřili. Nezávisle na vyznání, na konfesi, tak většina těch obyvatel toho českokladského pomezí věřila také řadě velmi starobylých pověr a rituál a provozovala spoustu takových zvláštních tajemných rituálů, které mají své kořeny kdesi hluboko v dávné pohanské minulosti, aniž by si to lidé uvědomovali a přiznávali to. A těch rituálů bylo několik desítek a byly vázány na různé části v roce. A mezi takový ty nejbizarnější patřily krvavé oběti. Pokud nebudeme počítat ploutě flagellantů, že to je v podstatě také forma jisté krvavé oběti, tak mezi ty nejznámější, které tady byly provozovány, tak byl zvyk, který bývá považován, nebo Čeněk Zíbr to aspoň považoval za zvyk západoevropský, který se k nám nějak dostal, tak bylo obětování kozla svatojakubského. A to obětování kozla v podstatě bylo velmi krutý, krvavý rituál, byla to v podstatě zvířecí obětina, která je doložena už minimálně v roce 1602 Bartolomějem Paprockým, pak v roce 1639 dokonce další doklad, takže je vidět, že na území Čech byla provozována nikoliv jenom katolíky, ale už v té době byly Čechy z větší části nekatolické, takže i nekatolíky, nezávisle na konfesi. A obětování kozla v podstatě je doloženo na několika v podstatě místech, většinou, kde měli
zasvěcení kostela svatému Jakubu, ale nejen tam. Takový ten nejznámější příklad je tady z Hronova a v podstatě byl provozován na svatého Jakuba Většího 25. července, kdy se v podstatě jednalo se o rituál, který byl velmi komplikovaný. V podstatě sebral se kozel, který se musel vybrat podle nějakých pravidel, která byla jasně daná. Ozdobil se, v podstatě průvodem byl vyveden k hronovské zvonici, tam byl vynesen nahoru, ze zvonice bylo vystrčeno prkno a ten kozel na něj byl strčený. A byl strkaný tak dlouho, až stál na okraji, pak se tomu kozlovi přečetla v podstatě seznam hříchů, které má. A v podstatě oni tím prknem trhli a kozel spadnul a rozmlátil se dole. Dole už stál připravený dav a řezníci, kteří toho zmláceného kozla podřízli a v podstatě dav se na to vrhl, protože potřeboval krev a maso, protože se věřilo, že svatojakubská krev a maso mají léčivé účinky. To bylo v Hronově, ale provozovalo se to i na jiných místech. V roce 1830 se ještě dělal oběť svatojakubského kozla se provozovala v Jaroměři. Tam se házel kozel z Pražské brány, nikoliv ku podivu ze svatojakubského kostela, ale z Pražské brány, na svatého Jakuba staršího, většího. A tam dokonce zase máme popisy poměrně velmi podrobné, jak v podstatě ten kozel byl opentlen, jakým způsobem se musel vybrat, jaký musel mít vlastnosti ten kozel, aby byl dostatečně správný. A zase byl schozen dolů, roztrhán a ta jeho krev byla zase chytaná a prodávala se lékárníkům, kteří pak sušenou používali na různé neduhy. A pokud byste chtěli vidět skutečně tu svatojakubskou krev, můžete navštívit na Kuksu muzeum farmacie, lékárnictví a tam mají dokonce tu skleničku s tou svatojakubskou krví sušenou, vystavenou. A u toho bylo děláno spousta rituálů a jeden z takových nejzajímavějších rituálů, kde víme o tom svatojakubském kozlovi, který se takhle házel, tak se konal tady ve Vysoké Srbské, kousek od nás, kde byl spojen ten rituál s rituální svatbou. Což není úplně neobvyklá věc, ukážeme si to ještě u dalších podobných krvavých obětí, které se konávaly tady v našem okolí. V té Vysoké Srbské tam se v podstatě uspořádala družina, nevěsta a ženich. Původně asi zřejmě, pokud to člověk srovná s těmi staršími rituály, tak asi tím ženichem byl původně sám ten kozel. K tomu byla skupina 12 družiček, které byly oblečeny jako družičky. Nevěsta jediná měla prosté vlasy, družičky měly věnečky, nevěsta měla kvítky ve vlasech a v podstatě pak byla další skupina těch lidí, kteří tam jako byli svatební hosté, vezli svatební průvod s kozlem k nejvyšší stodole, tam po žebříku vyšli nahoru, vyvedli ho nahoru. Zde družba řekl všechny hříchy toho kozla. Dokonce tady ta básnička se nám zachovala, co se mu zaspívala. Nermuď se, kozle, že svůj život skončit máš. Užíval si zkrátko chvíle, teď přišla tvoje smutná chvíle. Nemeškej a dolů rychle skoč, hlavu sobě sraz. Pak ho strčili dolů, tam zase už čekal řezník, který ho dorazil, rozkrájeli ho a vlastně z toho masa udělali svatební hostinu pro ty družičky, té nevěsty, toho ženicha a v podstatě takhle byla rituální svatba s tím obětováním kozla. Zvláštně, že tenhle ten zvyk třeba se konal i ve městě Kozel, který je za hranicemi, dneska v Polsku, ale kdysi byl v Českém Slezsku. Kosel psáno německy, Kožle dneska polsky. A tam ho zakázal pruský ministerský předseda v roce 1793 asi, protože to uznal, že to je šílený zvyk, který by se neměl provozovat, takže v Prusku to zakázali daleko dříve, zatímco v Čechách se to provozovalo přes odpor vzdělaných lidí až minimálně do těch 30. Dokonce někde doklad o tom, že ještě v 50. letech, 60. se pokusili na některých místech tuhle tradici obnovit, ale pro obecné znechucení už tehdejších obyvatel těch měst nebo těch vesnic to nakonec neprošlo, takže to neobnovili ty házení kozlů. Takže to je obětování kozla spolu třeba s tou rituální svatbou, která byla provozována tady ve Vysoké Srbské.
Ale nebyla to jediná krvavá oběť, která se provozovala. Další krvavou obětí, která byla velmi často aplikována, tak bylo stínání beránka. Stínání beránka dělo se obvykle, ještě abych k tomu kozlovi řekl, proč se to dělalo? To vysvětlení bylo jednoduché, protože se odkazovalo na smrt svatého Jakuba, který byl shozen z jeruzalemského chrámu dolů. Ale tady došlo k takové malé mýlce, protože to byl jak svatý Jakub mladší nebo menší, protože ten jeho svátek se slaví na 3. května, myslím, kolem května. A v podstatě v tomhletom termínu se provozovalo to obětování kozla pouze jenom ve Vysokém. Tam se drželi toho správného data. Jinak všude se drželi na svatého Jakuba Většího, to znamená toho 25. července, který ovšem byl sňat. Takže tam došlo k jakému se pomixování a zdá se, že ta rituální oběť toho kozla byla vázána někde do těch svátků, které jsou takové ty nebezpečné kolem Valpuržiny noci a vlastně to mělo nějaký takovýhle pravěký význam. Byť my pořádně nevíme, jak se odkud se k nám ten zvyk dostal. A teď abych se dostal k beránkovi. Beránek se obvykle obětovával nikoli v nějakém takovém termínu, ale často na posvícení nebo na Moravě na svatbách. Mělo to různé charakteristiky, byly různé oblasti, kde se to různě dělo. A my máme tady u nás v okolí je nejlepší asi doklad obětování stínání beránka v Bystrém. A tam je to zase spojeno s takovým jako zvláštním zvykem, který ukazuje, že v podstatě ta součást toho obětování beránka, které se dělo na posvícení, to znamená posvícení, když pak už bylo definitivně stanoveno to císařské posvícení, tak se konalo v polovině října, vždycky nejbližší sobota, neděle k svátku svatého Gala, takže tam to v podstatě byla jedna z těch svatého Havla, že jo, tak to bylo ten okamžik, kdy se to dělo a dělo se většinou v pondělí na zakončení toho posvícení. A tady v tom Bystrém máme velmi podrobný záznam vyprávění celého toho procesu, kde v podstatě zase to mělo charakter velmi organizované akce, kde v podstatě bylo 12 mladíků přestrojených do vojenských uniforem s koněmi, kteří jeli na koních, kteří byli přestrojení jakoby vojensky udělání ty koně. Zase tam byla jakási svatba, která se k tomu jakoby vázala a v podstatě celé to proběhlo takovýmhle organizovaným způsobem, kde byl nakonec ten beránek zaříznut. A jen taková zajímavost, si tady neodpustím, abych vám tady přečetl před celé to dlouhé vyprávění, které popisovalo toho obětování toho beránka tady v Bystrém, v Orlických horách, tak nakonec to končí v tom českém lidu. A tuhle hloupost vypravoval František Škorpík, sedlák z Boroví. Takže už v tom 19. století, když to zapisovali ti etnografové, tak to brali jako něco takového jako dost bizarního, co jim připadalo jako zvláštní. A pak byl jeden takový zvláštní zvyk, který v 19. století byl etnografy na západě, nebo těmi národopisci, kteří se tím zabývali, považován za zvyk český, ale Čeněk Zíbert dokázal, že ten zvyk byl celoevropský, ale u nás se provozoval v takovém pásu pouze mezi Libercem a Náchodem, tak bylo obětování kohouta, které se zase dělo většinou právě na posvícení nebo někdy se dělo i na svatbách. A to obětování kohouta je tady doloženo u nás kolem Náchoda na Lipím, aspoň to tam je tak zmiňováno, bez nějakých velkých podrobností. Kolem Nového Města nad Metují se dělo takovým hodně bizarním a dost drastickým způsobem, kde v podstatě ten kohout to obětování kohouta probíhalo, takže v podstatě byla vytvořená dívčí družina, zase byla vytvořena nevěsta a její družičky, kteří byli oblečení, šli s tím kohoutem, pak kohouta uvázali na kolík za nohu, nevěstě zavázali oči a dostala cep. A ubíjela ho, když se netrefila, tak postupně družičky, než ho ubili toho kohouta. Takže to byl velmi jako krvavý zvyk, který je tady doložen ve vesnicích kolem Nového Města nad Metují. Úplně jinak se to dělalo v Vertyni, kde bylo také takové velmi známé místo, kde se provádělo
obětování kohouta jako krvavá oběť. Tam to mělo spíš charakter v podstatě takového masopustního reje, kde byly i ty postavy, které byly hodně podobné těm postavám z masopustu. Jinak obětování kohouta se možná kdysi dělalo i v rámci ostatků neboli masopustů, ale třeba právě ten Čeněk Zíbrt už tam uvádí, že v té době někde, co jsou doklady, tak už většinou nebylo známo, takže pokud se někde dělo, tak to spíš bylo výjimečné, takže to je jen taková jako zvláštnost, která se tady dělá. Jinak k tomu ty oběti, které se dělaly, nebo co se dělalo kolem toho svatého Havla v rámci toho posvícení, musíme si uvědomit, že to byl konec tehdejšího zemědělského roku a k tomu se vlastně vázal takové mezidobí, kdy vlastně hospodáři měli sklizeno, měli dostatek vlastně všechno měli pod střechou, mohli platit daně, proto se také odváděli, v tomhletom termínu se odváděly dávky vrchnosti a dalším místem. A vlastně končilo to celé svatým Martinem, který byl takovým opakem nebo pandántem vlastně masopustu, protože tím původně začínal adventní půst svatým Martinem. Ale protože bylo potřeba sníst spoustu masa a dobytku, protože nebylo kustájení a hus a jiných podobných, tak se v podstatě zkrátil na ten advent, jak ho známe dneska, ale v podstatě ten svatý Martin a vlastně obětování té husy, která se peče. A máme k tomu tu krásnou pověst, proč vlastně je svatomartinská husa, že jak ta husy prozradí svatého Martina, který se schovával v tom chlívku u nich. Takže to je jedna z takových vlastně starobylých jakoby obětí, kdy se obětuje ten sluneční pták, že? Protože husa Ancer Junonis, pokud si vzpomenete na Cezara a chrám na Kapitolu, tak v podstatě to byl jedna z takových těch zase z ptáků slunečních, kteří ještě mají svou hlubokou tradici do indoevropských pravěkých dějin. A to jsou krvavé oběti, no a pak tady byly svátky, které byly přímo, si říkali o takové, nebo které byly propojeny s obrovským množstvím různých pověr a různých úkonů magických rituálních, které se musely vykonat, protože to byly období, které byly považovány v podstatě už od pravěku, ale v podstatě až do toho 19. století, kdy se v podstatě svět lidský a svět nelidský dostávají k sobě blízko a téměř se prolínají. A v těchto obdobích hrozí největší nebezpečí a je potřeba vykonat spoustu magických rituálů, ochranných a jiných, které také se dá věštit a také se dá v podstatě zařídit jakousi pozitivní magii, jako úrodu a jiné věci. A tyhle ty období, které se v tom roce střídají a jich několik, tak mezi ně ty nejvýznamnější patřily Velikonoce. My se k tomu teďka blížíme. Říkal jsem o ostatcích, nebo masopustu, kterým se tady říkali ostatky. Tím začíná období půstu, během kterého na tom Policku se provozovaly ty v poutě těch flagelantů, jak jsme si právě říkali, křižovníků a kajícníků. Ale pak zase přiblíží Velikonoce a máme tady k 5. neděli postní, neboli smrtnou neděli, kdy se vynášela smrtka. Zvláštně, že tu smrtku vynášely dívčí družiny, jenom v Velkém Poříčí smrtku vynášela chlapecká družina, což je docela zvláštní. Zajímavé je, že v těch etnografických pramenech starých na konci 19. na začátku 20. století už tenhle zvyk je braný jako zvyk, který je zapomenutý a na většině míst ty dívčí družiny v podstatě plynule přešly na smrtnou neděli v pomlásku dívčí. Ne ovšem tady u nás. U nás si počkáme na dívčí pomlásku až na 6. neděli postní, neboli na Květnou neděli, kdy ve většině vesnic a měst tady na Českokladském pomezí s výjimkou 4 lokalit, a to sice Machova, Machovské Lhoty a Bělého, kde se chodí na Zelený čtvrtek, tak se chodí dívčí pomláska na tu Květnou neděli, světí se kočičky, které pak mají důležitý význam pak během těch vlastních Velikonoc v rámci takové té lidové magie. A takže to začíná ten cyklus těch Velikonoc vlastních tou Květnou nedělí. Nebudu se tady zabývat liturgickými záležitostmi, protože ty samy o sobě jsou dost složité, ale spíš se zaměřím na takovou tu lidovou představu.
co si lidé konali. My tady máme takovou zvláštnost k nám, třeba na Policku, kde je to dobře zdokumentované díky pracím různých kronikářů, tak víme, že na Policko, když tam benediktíni přišli velmi časně v rámci na počátku 13. století, jak se přiváděli postupně obyvatelé ze svých různých lokalit, z Moravy, od Rajhradu, ze středních Čech. A v ty vesnice, každá je trošku jinačí a tam ty zvyky, přestože ty vesnice na sebe koukají třeba přes potok nebo přes údolí, tak ty zvyky na ty Velikonoce měly úplně jiné. Každá v podstatě se lišila nějak. Není tam jedna vesnice, kde by všechny zvyky byly stejné. Tak co se dělo v tom lidovém tom? Začneme s škaredou středou, kde se začíná něco dít, pečou se jidáše a v Hronově dokonce chodila koleda jidášů. Taková neobvyklá. Jidáši byli oblečeni tak, jako v masopustu chodí maska žida, to znamená z takových těch slámových oděvech. A to byli jidáši, ale to hlavní, ty Velikonoce začínají na Zelený čtvrtek, který byl spojen s obřady uctívání přírody a v podstatě také prvními obřady takové magie. Za prvé se jedli jidáše, které měly zabránit uštknutí. Jidáše se, nebo chleba s medem, když nebyly jidáše, se dávali i dobytku. Ze stejného důvodu, aby ho neuštknul had. Světili se, nebo lidé se modlili u stromů, což bylo jako velmi důležité, zase by ty stromy mělo se jíst zelené jídlo, že? Protože Zelený čtvrtek. Museli si pořídit nové koště a tím novým koštětem vymíst to své obydlí a to smetí se nesmělo zahodit, ale spálilo se, samozřejmě, aby se nevrátilo. To byla jedna z takových těch dalších věcí, které tam sbírali se vajíčka, která pak našly uplatnění na Boží hod velikonoční, takže ta vajíčka byla důležitá, protože vejce na Zelený čtvrtek snesené, na Boží hod svěcené, přes střechu hozené zabránilo udeření blesku do domu. Takže to byla důležitá věc. A na Petrovicích se dělal takový jeden zvyk, zase který by se hodil k těm krvavým rituálům. Podříznul se holub a tou krví jeho se skropily 3 hrstě zrní, které se daly sníst ostatním holubům, aby se drželi doma. Takže zase taková klasická krvavá oběť. A následuje Velký pátek. Den, který je naprosto nejnebezpečnější z celého roku, stejně tak jako Štědrý večer, 2 nejnebezpečnější dny v celém roku v podání lidovém, kde se provozovala ochranná magie. Ta byla velmi důležitá a ta ochranná magie, kdybychom to tak řekli, tak Velký pátek byl dnem vody a proudků, protože to byly, ty tam hrály nejvýznamnější úlohu. Takže na Velký pátek, co se všechno dělalo? Vyháněli se z domu šváby a blechy a další havěť. To se dělalo dost bizarním způsobem. V některých vesnicích na Policku hospodář a popřípadě neprovdaná hospodyně, oblečená na Adama, čili nahá nebo nahý, obcházeli stěny místnosti, třeli se o ně a říkali přitom zaříkávadlo ven hosti bez kosti. Pak to, co to upadalo ze stěny, tak ometli a museli to vynést na lopatce pospátku ze dveřmi ven a vyhodit to, aby ty blechy nenašly cestu zpátky. Vyndávali se peřiny z oken, mlátilo se do nich proutky, právě zase kvůli blechám. Pak se musela nabrat voda ze 3 studní, popřípadě 3 pramenů, a tou studnou se omýval dobytek. Lidé se měli 3krát si omýt obličej. Když měli tekoucí vodu, tak plavit dobytek a 3krát se ponořit do tekoucí vody, což na Policku bylo jenom několik málo vesnic kolem Metuje a i tam až to úplně moc nešlo, protože ta Metuje je tak mělká, že ponoření se 3krát do vody úplně nebylo reálné. Takže to bylo jenom v některých vesnicích. Tou vodou ze 3 studní se také omýval stůl a lavice, ale ta voda se nesměla vylít. Tou vodou ta se skovala, taky mimo jiné, ale tou vodou se dala napít dobytku, zase proto, aby ho netrápily mouchy a další. A pak se tou vodou, vojínkou vykropily stáje, takže to byla ta voda, byla velmi důležitá. Kde měli nějakou studánku, která byla považována za léčivou, tak se chodilo k té studánce. No a pak to byly proutky, které byly velmi důležité. Proutek byl braný jako magický nástroj. Dneska, kdo koukáte na ty dětské pořady jako Harry Potter a tak, kde mají ty kouzelné hůlky, tak proutek v tom lidovém
lidové představě měl kouzelnou moc a když si někdo chtěl pořídit kouzelný proutek, mohl to pořídit na Velký pátek, musel to ovšem vykonat ritualizovaným způsobem, mělo by se jednat o proutek, který měl trny a byl 3krát naříznutý novým nožem. Takže další takový rituál zajímavý. Mlynáři ořezávali 3 proutky vrbové, který každý proutek 3 hřebíčky přitlukli na osu vodního kola, aby se nepolámalo. To byl další takový rituál. A osikové proutky se zastrkávaly do rohů polí, aby tam nebyli krtci. Na Bezděkově, tam si toho všimnul už kdysi dávno učitel Jaroslav Čech, když tam nastoupil v roce 1799, tak se podivoval nad tím, jak na Bezděkově na Velký pátek sedláci běhají po polích a cepem mlátí do pole, aby vyhnali krtky. Takže to byl zase jeden z důležitých rituálů. A z Velkého pátku ty rituály pak pokračovaly plynule do Bílé soboty a tam už se začaly ty rituály měnit z rituálů ochranných na rituály, které měly přinést úrodu a další výhody těm lidem, protože už v noci běhali hospodáři a hospodyně pouze v košilích, po sadech a omotávali povřísly kmeny stromů, aby nepomrzly květy, aby byla úroda dobrá. A ráno zvonili na klíče, cinkali klíči, protože se věřilo, že když se vrátí zvony a začnou zvonit, tak kam až dolehne zvonění těch zvonů, tak bude dobrá úroda. Což v těch vesnicích, kde neměli kostel, byl problém. Na Policku to byl obzvláště velký problém, protože jak jsem říkal, tam dlouhou dobu byly jediný 2 kostely a byly v Polici. Takže ti hospodáři ráno tam běhali po sadu a zvonili klíčemi, aby tam ta úroda byla. Světila se pomocí těch kočiček vysvěcených se světily místnosti, takže tam už místnosti byly rituálně očištěny, několika kroky a nakonec byly takhle vysvěceny, což bylo jako jedna z těch důležitých věcí. A Bílá sobota byla také dnem ohně posvátného. Takže se pálilo dřevo s posvátnými oleji, nebo se pálily zbylé jídáše s posvátnými oleji a ty jejich uhlíky se strkaly mezi trámy, aby zase ochránili dům proti blesku. Ale jak říkám, v každé té vesnici to bylo trošku jiné, takže někde zapichovali ty proutky, někde tloukli cepem a někde házeli vajíčka přes střechu a někde dávali tyhle jídáše. A co bylo důležité, každý, kdo mohl, tak se pokusil užmout kus paškálu v kostele, protože se věřilo, že paškál z Bílé soboty pomáhá proti bolení zubů. Takže tehdy lékařská péče nebyla moc dobrá, takže paškál musel nahradit neexistenci zubaře nebo nepříliš mírného kováře. A následovala Velká neděle neboli Boží hod velikonoční, který byl dnem beránka, mazance a vajíček. Jak jsem říkal, vajíčka byla ze zeleného čtvrtku. Někde v některých vesnicích se ta vajíčka vysvětila, nechala vysvětit na Boží hod velikonoční a házela se přes střechu. Ovšem zase to mělo svá pravidla, bylo to velmi složité, není to tak jednoduché, muselo se házet pospátku a museli jste přehodit tu střechu. Kam to vajíčko letělo a dopadlo, tam se muselo zakopat. A když se vám to nepovedlo, spadlo to na střechu, tak to bylo špatné znamení. Takže to nebyl úplně jednoduchý rituál, protože se vám to nepovedlo, tak jste na sebe mohli přivolat požár, úder blesku na dům. Jedna z takových zvláštností, jedly se vajíčka, která se jedla společně ze společné mísy u společného stolu. Skořápky se nesměly vyhodit, museli se pozbírat do poslední a zakopat se u stromu. To je důležitá věc. A pak se jedly mazance. A mazanec se jedl tak, aby se s ním drobilo. Bylo důležité drobit. Protože to zase byla taková ta stará obětek drobečků na zem, že? To známe už od starých Římanů. A ty drobečky se pak smetly, zase se nesměly vyhodit, dali se do bytku, aby se mu dobře dařilo. A pak hospodář chodil po poli a jedl mazance a drobil schválně, aby byla velká úroda. Do rohů polí se zastrkávaly ty svěcené kočičky, aby byla taky dobrá úroda, což je tak jedno důležité. No a pak se jedl beránek. A na Hronovsku se jedl beránek, na Boží hod velikonoční, ale na Policku se věřilo, že kdo bude jíst na Boží hod velikonoční maso, tak tomu bude scházet dobytek. Takže tam se maso naopak vůbec nejedlo. No a víme, že vlastně z toho beránka skutečného se nakonec stal ten beránek pečený, že, kterýho známe.
Nad tím vlastně pak následoval Velikonoční pondělí, kdy byla koleda. Zapomněl jsem na Zelený čtvrtek, že se, jak jsem říkal, že se chodilo v Machově a v tom se chodilo s lítem, takže to byla jedna z taková zvláštností, to jsem zapomněl. No a pak po Velikonocích dalším takovým obdobím, které bylo nebezpečné a bylo potřeba se jim zabývat, tak byla Filipova Jakubská noc, létání čarodejnic, které už je tady doloženo v 16. století třeba v policii, kdy bylo nutno zavřít dobytek ještě před setměním, napsat, udělat 3 křížky nad dveře do chlíva, nasypat drobečky před dveře, dát tam otep slámy, aby čarodejnice museli počítat a nestihli to do rána spočítat a nemohli na dobytek. Nesmělo se nic půjčovat, aby náhodou někdo nepovolaný nedostal se k vašemu předmětu a nemohl pak vám ublížit, ta čarodejnice třeba. A také jedním z takovým tím rituálům, který vlastně měl poutat pozornost těch čarodejnic na něco jiného, tak bylo létání čarodejnic. A nepálily se ohně jako dneska, to byl ještě jiný rituál, který se pak spojil, ale v policii máme už v 16. století doloženo, že se brala stará košťata, ta košťata, která byla vyměněna na ten Zelený čtvrtek, ta se skovávala až těch čarodejnic, ta se namočila do smoly a třeba v policii to fungovalo tak, že kdo to tam znáte, tak je tam strážnice a druhý je havlatka, mezi tím je úzké údolí. Tam stáli mladíci se zapálenými košťaty a házeli přes ta údolí ta košťata na jednu stranu. A všichni ti sousedé a sousedky s těmi dětmi stáli v policii na náměstí a koukali a říkali, lítají čarodejnice. Takže to byl jeden z těch takových důležitých okamžiků. No a pak následovala slunovratu svatojánská noc, 24. června, oslavy slunovratu, která byla spojená s pálením takzvaných svatojánských bud, což byly ty ohně, které my známe dneska jako spálení čarodejnic, tak to byly ty ohně, kde se scházeli ti mladí, skákali přes ně a dělali tyhle různé věci. Sbíralo se 9 bílí, které mělo zázračnou moc a další věci. No a pak takovým tím dalším protějškem těch Velikonoc byly Vánoce, že to se opakovaly ty rituály, kde byly věštění a všechny ty věci, které byly zase ochrana dobytka před temnými silami, kde se dávaly ty sláma. My tak trošku známe, to asi znáte, takové ty různé obchůzkové postavy, Barbory, Lucky, Ambrože, ale to tady se mně nepodařilo úplně najít, že by to tady nějak třeba na Policku, Hronovsku fungovalo. Za to na Policku a Broumovsku bylo velmi jako zajímavým vánočním rituálem byly obchůzky také, ale byly to obchůzky, které vznikly v podstatě z barokních studentských her, které připravil možná zrovna Bonaventura Pitter, mu to je připisováno, které se vázaly k Vánocům a v podstatě byly to původně studentské hry, které se vytvořily do takového velkého cyklu, kterému se říkalo Broumovský Herodes. Nikde žádné vesnici nebyl hrán kompletně a byl to obrovský soubor různých vánočních her, které v podstatě v těch vesnicích byly z nich hrány různé úryvky. Takže na Policku máme doloženo, že se chodilo Mikulášem. Trošku to bylo jiné než dnešní obchůzka Mikuláše, protože na Policku chodil ta skvadra, o které víme, která je doložená, chodil Mikuláš, Smrtka, Čert a 10 mnichů, což byl nepochybně vliv těch benediktínů, kteří tam působili. Takže to bylo chodění Mikulášem a pak se hrála pastýřská hra, klasická Narození Páně, kde byla Panna Marie, Josef, hospodský, co je nechtěl umístit pustit do hospody, anděl zvěstovatel a 3 pastýři. To byla klasická pastýřská hra. A pak se hrála právě z toho cyklu Velký Herodes nejznámější, nejhranější. To bylo Zvěstování Páně, kde byl zase ta skvadra těch postav byla trošku taková zvláštní, protože vlastně tam chodil v rámci té to bylo v podstatě divadelní představení, kterým oni putovali od domu k domu. Tak tam byl Josef, Marie, Abraham, Herodes, 2 kati a ještě pak byli, myslím, 2 vojáci nebo nějaká takováhle kombinace. Byla to v podstatě hra, která se hrála. A pak se ještě hrála, to byla na Policku velmi populární, taková dost zvláštní hra, která byla, to si musím, abych to nepoplet, Dorota s Teofilem a Zbrojnoši, což se hrálo někde na začátku února. Byla taková hra, která vlastně zakončila ten cyklus toho Velkého
velkého Heroda. A vlastně tím bych asi skončil, protože už to vypadá, že jste unavení a že už se nám venku i setmělo, tak abych vás tady nezdržoval delší dobu. Takže děkuji vám za pozornost, že jste to tady se mnou přežili a že jste byli takové milé publikum, která přežilo i bez obrázku.